Takže já vás tu vítám u mýho dalšího videa a novýho let's play, a to na hru Mafia 1. Mafia 1 je moje prostě srdcovka, hru, kterou miluju. Prostě hrál jsem ji už tolikrát a je to prostě úplně megózní hra. A ještě lepší je na tom to, že to je česká hra, to znamená, že to je prostě naše výroba, česká výroba. A aspoň jsme ukázali, že něco umíme, protože co se týče jakože vlády, tak vláda to teda moc neumí, ale aspoň hry umíme dělat. Takže tak. Začneme teďka teda novou hru a do téhle ukázky nebudu mluvit, takže budu úplně ticho. Mám tam i titulky, kdyby vás to zajímalo, ale jo. Snad je tam mám, ale měl bych je tam mít. Detektiv Norman. A mám je tam. Můžu si přisednout. Pomlouvám se za to zdržení, ale nechtěl jsem, aby mě někdo viděl. Rozumíte mi? Co to bude, pane? Kapučino. Jak si přejete? Co mi chcete? Nemám ve zvyku vysedávat s lidmi, jako jste vy. Měl bych pro vás nabídku k obchodu, detektive. Nejsem obchodník. A i kdybych byl s lidmi jako vy, bych určitě neobchodoval. Taky běžně neobchoduju s lidmi jako vy. Ale tohle je poněkud zvláštní obchod. Výhodný jak pro vás a vaše nadřízený, tak pro mě. Jedná se o určitý druh výměny. Výměny? No, řekněme, že zastávám vysokou funkci v nezrovna legální organizaci. Teoreticky. Je to přesně ten druh organizace, o jejichž představitelích a činnosti byste toho chtěli vy vědět co nejvíc. A já naopak bych je nechtěl z určitých. Tady je vaše káva, pane. Díky. Já chtěl kapučino, ty krávo. A ne kávu. Pane bože. Jednoduchý. Odejít jen tak. Co jsem? Chápete? Myslím, že rozumím moc dobře. Skončíš s kůlkou v čele, jestli se rychle nezdekuješ, že? Je to možný, ale není to ten hlavní důvod. Máte děti, detektive. Já mám ženu a dceru a nechci, aby měli kvůli mě nějaký problémy. Já ale nejsem žádnej ochránce Taliánů, co si podělali život. Na děti si měl myslet dřív, protože... Samozřejmě. Já nechci nic zadarmo. Proto vám nabízím tenhle obchod. Říká vám něco jméno Salieri? Salieri? To bych řekl, že říká. Máte s ním snad něco společného? Dá se to tak říct. Několik let jsem pro něj pracoval. Teď mě chce zabít. Když mě a mojí rodině poskytnete ochranu, můžu vám o něm říct všechno. Jména, data, částky, prostě všechno. Myslím, že to bude klidně stačit na doživotí. Nejsem ale žádný Santa Claus. Jestli s tím půjdu za šéfem, Santa Claus, musím vědět všechno, co víš, a musím mít jistotu, že půjdeš svědčit k soudu. Spolehněte se. Pokud máte dost času, můžu vám vyprávět celý svůj příběh. Všechny akce, na kterých jsem za ty roky makal. Prosím, já mám času dost. Můžete začít. OK, chtěl bych vám říct, že tato hra je opravdu strašně dobrá. Já opravdu si strašně ani pamatuju, je to prostě pro mě srdcovka a strašně se na to těším prostě, na celou tu hru. Na celé to projetí ty hry prostě, úplně nehorázně se na to těším. Tak, budu zase ticho. Podzim 1930. Což byla prohibice, pokud by vás to zajímalo, ale myslím si, že tady je polovina mých fanoušků, kterou to vůbec nezajímá. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak jako já. Jo, už to normálně po sobě šiju, dívejte se na to. Jedna básně normálně. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý k houslím právě kvůli taxíku. Jednoho dne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Když najednou jsem uslyšel pekelnou ráno. Dojdl, same!
Dělat mafiána není jednoduché. Sebe nalhávat. Je jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat. Pozor na to, epické spadnutí cigára. Jestli hulil ty vole, já nevím. Kamelky, tak ho zabiju. No, ne, že bych hulil cigarety, ale v pár se vyznám jako. A doufám, že seš zatraceně rychlej. Rychlejší než kamelky pro něj jsou moc dobrý, co jsem slyšel od pár lidí, co bohužel hulí. Já nehulím, takže já nevím. Musíme se třást ty hajzly za náma, jestli to nedokáže. Startuj. Ježiš, on se jezdí šipkama, aha. Jo, tak to je jiná, já to chci vést, Are. Idiote, jed! Já budu jezdit vést, Are, ne tady tímhle posraným ovládáním. A teď, a pojď. Yes. Tak zdrhám, vole, tak držte hubu. Já se snažím. Já nechci umřít. Neumřeš. Jo, jedu poprvý, víš co, já jedu poprvý. To mi asi ne, ale já jo. Dělám, co můžu. Rozsílíme je samé! Rozsílíme je samé! Já nechci umřít! Dávej pozor! No? Jo, že to mám hotový! Prosím! No tak. Že jsem jim ujel. Prosím. Jo! Super, na první pokus, tady tu misi si pamatuju, to je úplně stará ještě debilní mise. Ale já jsem ji zvládl na první pokus, takže paráda. Jedeme tedy do Salieriho baru, ještě si pamatuju aj přesně jak se tam jezdí, takže je paráda. Ale tady ten taxík mě fakt strašně sere. Jedu špatně. Tyhle, to je na čas, do prdele, to je na čas, kurňa. Se mi vůbec nelíbí, jako, se mi to vůbec nelíbí. A já to zvládnu. Ty vole. To je zasraná kára. Přetáčí se to jako hovado prostě, nedá se s tím vůbec jezdit, prostě to nejhorší, co můžete v tom momentě mít jako, fakt totální debilní kára, ty. Ty pytle. Jak to tam blikalo, ne, ty. Normálně. Teď opatrně z klopečka, jak se říká, opatrně. Opatrně, ne, říkal jsem opatrně. Myslím, že ta tramvaj, ty bože. Je to celá hluboce v prdeli. Dobrý. Jo, už tam budem. Už tam budem. Hej, tak to šlo docela rychle, tato mise. Idiot. Se mi cesty pleté. Ty jo, už nikdo z nich nemá 100 životů, ty jo. No, dobré, drž hubu. Si jo, ke keci na mě. Pokud ti to vadí, tak si vystup a běž tam pěšky, no. Chytrej. Tak, si zatočíme krásně. Tady vždycky spam, to jsem jezdil touhletou zkratkou. Jak jsem mohl přijet, když byl od mýho auta asi, já nevím. Nebudu radši počítat.
A zase. To nechápu, tyjo. No, jsme tady. Dámy a pánové, jsme tady. Hotová první kapitola, no. Skoro hotová, jak bychom to řekli správně, a že jo? Jsme doma. Počkej tady. No, doma nejsme, já tam nebydlím, takže žádné, že jsme doma. Pro tvoji odměnu. Jo. Díky pro moji odměnu, jo. A nebude náhodou ta vaše odměna to, že vezmete brokovnici a odpálíte mě před celým městem, které v tom momentě budou... Takže v tom momentě, jak uslyší výstřel, tak vyskočí do těch oken a znáš to. Také gorily dvě, ne, tyjo. Ani mi neříkej, že si jde zapálit, ty vole. Kámo, ty vole, ty z těch cigaret, vole, budeš chcípat úplně. Ty nevíš, že cigarety jsou špatný? Asi ne, ty se tak hulí. Hezky rozmazaný oči máš, kámo. A to by si moc práci nedali. Hlavně si dali práci na lidech, jako je třeba náš Tommy. Pomenjo, to je důležitější. Pozor, už lezou. Zdrhej, vole, zdrhej. Zdrhej. Hej, jak úplně kive hlavou, ne? Jasně, hoši, už si ho podám. Parchade. Už vytahuje, vytahuje. Vytahuje, co pak tam bude mít? Kondom. Skoro jsem se trefil. Pauli, má tam dopis. Ti posílá nějakou kondom. Já myslím, že tam bude mít kondom, ale možná, že v tom dopise bude kondom, a co víte? Tvoje služby. Jo, jo. Určitě, díky. No. Že... Pana jsme mysleli, že tam má ten kondom, ale... Dobrý. Pan že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože... Jo, mimochodem, já si zatím zajdu pro mobil, potřebuji vědět, kolik je hodin, protože je tma, já už pak nevím, kolik je hodin. Tenhle díl bych chtěl hodit ještě dneska na YouTube, ať ho vidíte, když je mi jasný, že někdo asi potom se ve 11, 12 asi nikdo na YouTube není. Budu o tom přemýšlet, fakt, ale asi už budu muset jet, dát dokupy káru a... V pořádku, chápu, nech si to projít hlavou. A je ti jasný, že tahle příhoda je jen mezi náma. Měj se. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomili. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají prachu kolik chtějí. Lepší být chudý a živý, než bohatý a mrtvý. Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychleji půjde. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyzpytatelné. No ty vole, dámy a pánové, technický problémy jsem měl, technický problémy. Takže jste asi chvilku slyšeli hru trošku moc nahlas, tak já doufám, že jste to zvládli. Snad jo. Mám ještě 17 nebo 16 minut času, takže to vypadá, že budem pokračovat. Dobrý den, hoďte mě ke kostelu do downtownu, prosím. Dobře, dobře. No dobré, jedeme. Ježíš, zase tým, jo. Do prkna, kam jsi to chtěl, hňupe? Jo, na druhou stranu. Máš to mít. Už jdu, brácho. Jak to jedete? Omlouvám se. Já jedu normálně, počkej. Tak. Já jedu čistě. Čistě. Správně, tak. Čistě zní divně, kdyby byl nějakej, já nevím. Fotbalista, že jsem ho trefil čistě. Ano, fotbalista. Tak odvezeme toho debila.
No, máme technické problémy jsem měl, omlouvám se za ně. Ale bohužel. Ježí, já jedu špatně, ty vole. Pane bože, ale já, no, dobré, můžu jít ještě druhou stranu. Dobrý, dobrý. Jste jsem tam mohl dávno bejt, ale to je jedno. Ne, času máme dost. Aspoň se projdeme hezky po městě, poznáme tady krajinu, no jo, bude to krásný. Krásný den. Užiju si ho. Doufám. Jo. Užiju si ho. Myslím si, že nic špatného se stát nemůže. A pokud ano, já se zachráním. Zachráním se, já se o svůj život nebojím. Prostě to mi je cvičený karatista, když nikdo to o něm neví. Tak dneska to aspoň někdo pozná, pokud mě nasere. Třeba tady ten chlap, co mi sedí v tom taxíku. Takže mě radši nenaser, brácho. OK? OK. Jedem sem. Jau, neumíte chytit? Hej, kdybych neuměl chytit, tak nemám tady, vole, ten chytičák, nesnám. Tak nemluv. Když pravda, to mi nemusí mít chytiček. Moc to auto ukrást. To je úplně jasný, čau. To byli policajti. Ten nadělejničko, ty policajtama. A dívej na to, dívej. Zastavte mi tady. Aaaa, to je štylové, brácho. Štylové zaparkování, to ještě nepoznal. No a dávej prašule hned. To mám, jste spokojený, pane. Nashledanou. Jste volný? Potřeboval bych hodit kvěci do New Yorku. Žádný problém. Jsem volný? Jo, nevím, tak víš někoho v tom autě, já tam vidím jenom sám sebe. No. Tak, jak idioti. Jste volný? A snad vidíš někoho v autě, vole? Tak, jak, já chápu, že oni vždycky, už aj kdysi to bylo, že oni volali těm lidem, kam mají jet a tak, no. Když vlastně ne, kdysi to bylo jinak. Když jste přece musel, jak jste prostě měli, jak jste dělali taxikáře, tak jste museli tyhle lidi sami hledat, co prostě měli zájem o tu službu, že byste odvezli. Dneska vám zavolají ti dispečerky, nebo jak se jmenujou, že Tondo, odjeď tam, chlápek chce odvést. Když si to tak nebylo, a i tak prostě, napsat, jste volný, když tam nikdo není, jsem tam jenom já, asi sám si odvezu taxík a končím. A jako, já nevím. Vám jo, nesmím zajet, jak někoho zajedu, tak oni si pamatují, že oni vždycky měli keci, že s váma nejedu. Keci debilní měli, fakt idioti to byli. Pamatuju. Časy. Pozor. No. Už tam skoro budem, takže co k tomu ještě říct. Děkuji vám k tomu tohle. Tam doufám, že se vám tento let's play bude líbit. Ještě jednou bych chtěl teda říct. Doufám, že se vám tento let's play bude opravdu líbit, protože já mám úplně super vzpomínky prostě na tuto hru, úplně nehorázné. Prostě parádní hra, jako ze vším všudy. Prostě super příběh, super hratelnost, ten dubbing těch lidí ještě lepší, prostě paráda. Já si myslím, že na český poměr je hodně dobrá hra, fakt jako. Tak. Díky, tady máte peníze. Čo, Bůh ví, kolik jsi mi dal, že debile. Čau. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island k divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přijete? K divadlu, jo. No, když myslí, no. Já myslel, že jdeš třeba, nevím, do obchodňáku, já nevím, s prádlem třeba. Koupit si spodní prádlo. A ty jdeš do divadla, jo. Ty vole, kde to žijem? Jak je tady od kdy lidi chodí do divadla? Dnešní obě už do divadla moc lidí nechodí, co si budem nalhávat? Dneska radši lidi zůstávají doma, dívají se na normální film, než aby chodili do divadla. Což já si myslím, že divadlo je hodně dobrá věc, jako já jsem tam byl párkrát se školou a jednou jsem tam byl s kámošem, když to bylo vlastně kino, ale já kino beru skoro jako to stejné, jako že v divadle vám tam hrajou příběh
vlastně oni, že vám tam třeba hrajou s loutkama a tak a tam prostě vidíte film. Ale obodvoj je prostě super, myslím si, že to je někdy lepší, než být doma, stáhnout si nějaký film a dívat se na něho. Myslím si, že to je prostě lepší zajít si spíš do toho kina. Samozřejmě kino je drahé, ale jak který film, že? Jak to je nějaký totálně bombovej, třeba Transformers, je to. Je v prdeli. Ale... Mějte. Hello. Hello. Tak, je to správně. Tak. A jedeme nahoru. Mimochodem, je tu jedna mise, na kterou se vůbec netěším, a to je mise s názvem Fair Play, což je pátá kapitola. Ono toto má kapitoly, vlastně mafie je dělána na kapitoly. A my jsme odehráli první, což byla nabídka, která se neodmítá. A teďka vlastně hrajeme uprchlíka, což zatím teda moc nikam nezdrháme, ale... Co víte, co se možná stane, možná nás přepadne nějaký frajer v autě. Třeba tenhle, co tu sedí v tom našem vozidle. A nebo naopak uprchlíka uděláme z někoho uprchlíka, třeba z tohohle chlapka. Vytáhneme na něho zbraň, že jsme mafiáni, že sereme na práci. Třeba teď mě sere, protože zase má keci, idiot. No, tak jako, to je hrozný prostě, furt jen sami keci. Místo toho, aby mi poděkoval, že ho odvezu. Tak on ne. On mi bude jenom kritizovat. A já jedu špatně, já měl jít na Central Island. Pane bože, Jirko, ty neposloucháš, nedíváš se na mapu, hrozný s tebou. Ty je. Kolik je? 22:10, to znamená, že... Asi tu hlavní část, nebo protože teďka to taxikaření asi stihnu ještě v pohodě. Ale to je asi tak všechno. No. Ježiš, já jsem fakt idiot. Jirko. Myslíš, že tady? Tady. Tak. No, vidíš, že to jde. A ty na mě nemávej, nebo já ti mávnu. Jo? Tady jsou peníze. Naschledanou. Proč tak naštvaně, ty vole, co jsem ti udělal? Byla ženská, já na ní mluvil jak na chlapa, no tak promiňte, no. Dobrý den, nehodil byste mě do Hobokenu k Pompej baru? Pompej baru, jo. Ty byste Pompej, jo. No, dobré, pojď Pompej. Dobrý. Pompej baru. To je strašná nuda, ale co naděláme, bohužel. Ta akce teprve přijde. Tohle je začátek prostě hry. Nemůžeme čekat, že tady prostě nám hnedka hodí do ruky, já nevím. Prostě Thompsona a budeme tady vraždit miliony mafiánů. Bohužel každý začátek hry je pomalej, nudnej. Ale tak to bohužel už dneska je, prostě hry jsou takový. Na začátku prostě vám nehodí. Pokud nebudu počítat Call of Duty prostě do ruky samopal a sklíte každý. Call of Duty tam prostě od začátku až do konce jdete prostě naplno. Což tomhle tu hru máme rád taky, že jo, ale nemůžete čekat, že ve válce bude ten klidný den, že jo. Tam prostě každý den je krutý. Takže tak. Pompej baru, jo, by si chtěl. Taky velký kulový bys mohl dostat taky. Ale ne, já ho tam odvezu. Nebudu k němu zmrt a odvezu ho tam. Ovšem, já si pamatuju jednu zkratku, která je přímo tady. Ta se u těch chlapovi nebude líbit, ale má smůlu, já si chci urychlit cestu, takže... Já tady pojedu. Bum! Jak to jedete? Jedu dobře, vole! To neumíte zatáčet? Neumím zatáčet, neumím, neumím. A bum! Chcete nás zabít? Promiň. Tak. Pozor! Tak už budem tady, dáme pánové, už tady budem u Pompej baru. A jak rychle jsme se tam dostali. Hodně rychle. A jsme tady, zastavte mi u vchodu, prosím.
Ale... Tady máte, drobné si nechte. Mám 22.13, to znamená, že ještě stihnu odvést jednoho debila. Pokud teda nějaký debil přijde. Potřeboval bych hodit, Čapičkár přijde, super, Čapičkár. Do malé Itálie, jo. Jasně, nastupte si. Mhm. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. A ty bys si chtěl přes Giulianiho Bridge, pak tunelem. Do malé Itálie. No není problém. Sorry. Hej, ale on si nestěžuje. Hej, a kde asi jsem, debile? Na silnici. Hej, policajti. Lůzky největší, to jsou úplně lůzové, totální. Pak debil. No tak si vyrazíš zuby, no, tak ti budu platit toho zubaře, no. Aby tě vyměnil. Pane, bož si to pose. Na. Já jsem po Giulianově mostě. Vy snad nevíte, který to je? Však už tam jedu, debile. Hej, to je taky cripple. Normálně. Mě bych tě teďka zastřelil v tom autě, kdybych měl tu bouchačku. Normálně by se sem s tebou nesral. Vůbec nemáš respekt k taxikáři. Tomovi. Nevím, fakt. Postižený, no. Furt nadává. Mě by zajímalo, jestli umí taky něco jiného, než nadávat. Nevím, třeba. Umít si zuby třeba. Umí si umít zuby? No, neodpovíš. Fakt, jako... Neodpoví, ignoruje, úplně debil. Já doufám, že na tu hudbu nebudu mít autorský práva, tyjo, co tam vždycky hraje v té hře. Snad ne, tyjo. Protože to je docela známé písničky, které jsme slyšeli, je ve škole. Mám totiž tento rok jsme měli hudebku. Bo já jsem osmák. Pokud by mě nezajímal, jsem z osmécky, když sice mi je 15. A měl bych správně být na střední škole, že? Po 15 čemu, když už člověk odchází tu základku, že jo? Tak jsem šel o rok později a proto tento rok po prázdninách do devítky. Ano. Giulianiho Street. Hej, oni tam mají chybu, tam není street a tam je street. Hej, vidíte to? Tam není street, ale street u toho Giulianiho. Je dobrý, ty vole. Ha. Kolik máme? 22.16. Pohodička. Já spěchat, že? A víte co? Já pojedu rychle. Pojď, jedem. Brácho, jedeme na saních, ne? Jak se mu říká. No rozjeď to, Tommy, jeď. Jak za mladá. To bych zase kecí, že moc jedu rychle. Dívejte se. Ani 70, že jo? Ještě nezatrhnu a už budem mluvit. Tak ještě ne. Hej, tak tomu to nevadí, ty vole, rychlá jízda. Zpomalte trochu. A, jo, zpomalím. Nemohl byste trochu zpomalit? Dělám jenom co umím. Kámo, chill. Dobré, jsme tady. Jsme tady, zastavte mi na parkovišti. Tady máte peníze. Dobrý. Tak si nechte. Teďka bude ještě ukázka, pokud se nepletu. Tak tu snad ještě stihnem. Tak. A teď si udělám malou pouzičku. Aha. Ou, nějaká pálka, ty vole. Co se stane? Určitě. Ne. Každý znáte, ale já nebudu mluvit, co se tady stane, protože pak mi všichni budou nadávat, že to prozrazuju. Ale já si myslím, že každý mafii hrál, takže. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Salieriho baru,
Nějaká pohodička. Ty pytle! Shit! Ty vole, mluví anglicky. Idiot. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivej občan, by neměl pomáhat kriminálníkům, který no, nemá. No, držte hubu, vole. Triplové zasraní, ježišmarja. Už se zase do mě kope, ty vole. Tady Robert, idiot, fakt. Ti teď trochu spraví fasádu. Robert, jo. Hovno spraví. Končí to. No já doufám, že se vám tento díl na hru Mafia 1 líbil, pokud ano, dejte like, pokud nedejte dislike, ale pokud ho dáte, a píšte důvod, proč jste ho dali. Já doufám, že se vám tento díl opravdu líbil a pokud nemáte ještě odběr, rozhodně dejte odběr a uvidíme se u dalšího dílu, takže čus.